Nezdar lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuju se a tentokrát to není mapa hodinku stažené, to mapa přímo pro mě teda, asi teda doufám, no, ono to je jedno. Kdyby to nebylo pro mě prostě po uveřejnění toho dílu, kde jsem stavěl ten baráček, mě jeden fanoušek, pardon, jak se nepamatuju, nej, třeba se to tady dozvím potom, mě poslal komentář dotazem, jestli může vyrobit mapu do Nervuju se. Jsem napsal jako, že jo, napsal jsem mu, jak to má udělat, aby jsem se tu mapu mohl zahrát, no. Já teďka leknu, teďka dopovím tady to, co jsem teďka začal, no. A prostě mě jí teda poslal, poslal mě to na e-mail, co jsem po něj chtěl, tak to přesně udělal, no, tak já jsem si ji stáhnul a teďka si ji jdu teda zahrát, no. A teďka, pokud mě ještě někdo chce poslat mapu, nebráním se tomu, klidně mě ji posílejte a udělejte to tak, že až tu mapu vytvoříte, tak tu složku, co máte v tom tečka Minecraft, v té složce, tak tu složku s tím savem a dejte do, si vložte do nového WinRAR archivu, na ploše třeba, no a ten WinRAR archiv potom nahrajte na ulož to. A na e-mail, který bude v popisku videa, mě potom pošlete, když tak, odkaz na tu stránku ulož to, kde si tu mapu můžu stáhnout. A já pak zároveň ten odkaz dám do popisku videa, jako to dělám vždycky. A ještě něco, jo. A pokud mě chcete napsat nějaký vzkaz, nebo se mě na něco zeptat, tak to ještě tak napište do textu toho e-mailu. Neposílejte mě rovnou ty složky do toho e-mailu, posílejte mě jenom odkazy na to ulož to, kam jste to nahráli. Nemusíte se tam pro nahrání registrovat, mám to odzkoušený. Nemusíte se tam registrovat, stačí jenom tam cvaknout vpravo nahoře, budete mít nahrát soubory, tak to nahrajete. Nemusíte se registrovat, přihlašovat nic. A je to zdarma. Tak jo, tam jsem to řekl všechno, no. Prostě vytvořit, nahrát na ulož to, jako WinRAR archiv nebo 7 zip, nebo ten zazipovaný soubor. No, a prostě odkaz toho uložte, kam jste to nahráli, mě pošlete na e-mail, jako text e-mailu. Prostě tam skopírujte a vložte do toho textu e-mailu ten odkaz, prostě skopírovaný, tak jo. Tady to hoch tak udělal a já jsem si tu mapu teda stáhnul a jsem připravený si ji zahrát, tak jo, takže. No F5, dobrý, budeme si přečíst pravidla, takže. Čau, to je moja prvá mapa. Doufám, že se bude páčit. Autor Hileron N. Pravidla. Nečítuj, neníč bloky, nepokládaj, nevycházej mimo mapu, bav se. Já jsem ještě v kreativu, nevím proč to tak je, že jsem tady v kreativu, já jsem si nic nepřepínal, ale to je jedno. Že si určitě tady tu mapu stáhněte, odkaz na stažení bude do popisku videa, takže máte písmu? Mám písmu. Jsem se teďka ještě natáčel. Natáčel jsem tu nekonečnou sérii. Je noc, výborně, můžeme se vyspat. A tam už vidím první skákačku. Tam je asi už východ. Jo, je tam východ, takže jdeme skákat. Já se ještě pustím stopky, takže momentík. Jo, ty stopky. Start, stopky běží. Kakám teďka, jo, jsem. Ty jo. Kurna, to zaskočil nějak dobře. Zatím mě to jde, zatím mě to jde, zatím se mi to líbí. Typiko. Zde jsem tady to skočil bez padnutí, jsou to poslední 3 skoky. Hezky. Ježišmarja. No, a už jsem spat. Už jsem spat, ale jsem spat úplně. No, tak to je dobrý. Co teďka z toho, kurde, to nějaký lag, že teď jsem to rozhodně skočil. Proč to nemůžu skočit, když nic nade mnou není? Ty jo. Kam to bylo teďka sem? Snad jo, dobrý. Dobrý. Počkejte jenom. Dobrý, zvuk se nahrává. Jo. Aha, jenomže tady to je, že mám nad sebou strop. A to je jedna kostka, já se nepamatuju, jak jsem skákal, to bylo myslím shift,
úplně na okraj. Rozběhnout se, skočit. Aha. Takže musíte skočit právě včas. Nebyla tam žádná česka, ne? Tam byla jenom postava. Až spadnu, se na půjdu podívat. Já to jsem se těšil, jak mě to jde hezky, že jsem nespadnu ani jednou a teďka no, jsem už dvakrát spadnu na tom samém místě. Než já asi spadnu hodněkrát. Dobře, jdem spadnout, asi tam je nějaká česka. Není. Jo. Tady to už je v pohodě, to mi jde. Ještě tady to. Dobře, pochopil jsem. Že já se skončím tady v té místnosti. Hop. Hop. No, a teďka tady to. Co to zkusí bez shiftu? Jo, jsem tam. No, jsem to říkal, rozeběhnout se a prostě skočit dneska na okraj. Je, kaktusy. Druhá část mapy. Takže tady máme první část mapy, mě zajímá, kolik těch částí bude. Tento mapa se jmenuje Long Map, takže to asi nebude nic. Je, kaktusy, no ne. Kaktusy, no ne. Počkej, jak může být takhle vysoký kaktusy? Já myslím, že rostou jenom do tří. Jo, tři kostky, že můžou být vysoký. To dá by byly takhle. Dobře, ještě je tady aspoň ten žebřík. Aspoň ten žebřík. Ježišmarja, jak jsem teďka mohl z toho spadnout, když jsem držel shift. Můžete mi to někdo říct? Dobrý, jsem tady. Ty jo, jo. Ne, já bych se potřeboval tady někde nějaký checkpoint, aby jsem se mohl zastavit a dohýlovat. Ty jo, jo, já jsem se že to spadnu už. Tady mám si skočit dolů, ne? Výborně, ček, jak tu si mám za sebou. A nevím, kolik jich tam bylo, nepočítal jsem to. Jo, ale trefil jsem se. Axte 2 je tak, první, druhý. Tak co, kudy půjdeme, první nebo druhý? Jo, jak si to jenom svítilo, ne? Axte 2 já, dobře, takže to asi nebude jenom pro mě tady ta mapa. Tak jo, pochopil jsem. Že tady mám celou kostku. S ním musím skočit tady a tady je první čestka, výborně. Šikovný chlapec. Ty a zatím se mi ta mapa líbí, kurně, tady je takový zajímavý spektrum barev tady to. Které po sobě. Když tady ta fialová trošku připadá, kdybych byl zhulený, ale... Já nehulím. Piju jenom občas, jsem prostě... A když tak jenom pivo. Ani víno nepiju, jen prostě jenom pivo. Kubík s vodou, kubík s vodou. Checkpoint, dej tam vodu. Počkej, tady už voda je. Nalej ji níž. Já si radši sebou jako vezmu, ale. Počkejte. Jako co tady to je? Já jsem to moc nepochopil, jako co se má tady dělat. Aha, tady ještě vede železo, dobře. Tady vede za to. Teďka jsem šel po zlatých, tak já teďka půjdu po zelených. No, teda po zelených, po železných. Realizovaných. Tyhle, tady to je dobrý. To se mi mrtě líbí, tady ta místnost. Tak takový zajímavý spektrum barev, když tady ta fialová, to je fakt, jak si připadá, kdyby byl zhulený, taková barva. Ježišmarja, já jsem zváčko shift, to snad ne. Ještě, že je tady ten checkpoint. A tady to jde. Z těch kaktusů jsem zatím měl největší strach z toho vchodu a z těch kaktusů... Z toho jsem měl... Tam se musím dostat na diamant. Dobře. Chápu. Když bych to možná otočil, tak bych dal ty železný tady dolů a tady bych dal jenom zlatý. Jakože to jsou takový úrovně. Proč já nemůžu skočit, jsem tam předtím skočil. Kam že je tady ten checkpoint, tak já nevím teda na co je tady ta voda, když už tady voda je. Ježišmarja, co mě lak a skočil jsem dvakrát. Dostal jsem se tam nějak díky lagu a pak nevím, co se stalo, že jsem skočil dvakrát. Samozřejmě jsem byl připravený skákat, že jsem držel mezerník. Já mohl by tady možná mít žebřík, místo té vody, ta voda jde tak pomalu. Dobře. Dobře. Dobře.
Já to přeskočil. Jak jsem to mohl přeskočit, když jsem držel shift? Jestli tam nefunguje shift? Jej, kam nějaký logy. Je, co to bylo? Nechci. Jo, jako. Tohle to pískání těch netopejrů mě tady docela irituje. Vaši, umřete. Trefil jsem ho vůbec? Umři, umři, umři. Jo, on umřel. Počívej v pokoji na topírku. Je mi líto, že jsem tě musel zabít. Nečekal jsem, že máš tak málo HPček. Tak jo. Teď už bude jednoduchý, hop. Rozběhnout. Teď kdybych spal, tak bych byl hodně naštvaný. A zatím se nenervuju ani. Dělá tady to oranžový dřevo, co se mi vždycky vrtě líbilo. Tady dobře, že to přidali. Mozík? A nevím, kudy na to chod tu vodu. A co, třeba se to časem dozvím, třeba ještě budu potřebovat, nechám si. Tady by se možná hodil i glowstone, sakra. Co tady spawnou ti netopíři? Oh, už jsme někde v nedru. Kde se vyspat? Kurňa, nechci vědět na začátku zase. Je, já mám vlastně od Tifa, já jsem musel všechno do Too Many Items. No nic, já to pozastavím, přepnu se do Too Many Items a budu zpátky, tak jo. Tak jo, jsem zpátky. Doufám, že mám Too Many Items, očko. Výborně. Že nepouštím dál stopky a můžeme jet. Tak jo, a já se tady chci vyspat. Zapnout. A no, co teďka jsem se poučil, že Too Many Items, že nervuju se, hraju jenom s Too Many Items. A myslím si, že když tak takhle přepínám, že to je láva, já bych to od začátku hrát nechtěl. Takže on docela dobrý čas. 8,5 minuty. Mám se někde... první, druhá... čtí. Jestli se tady to dá počítat jako část mapy ty koleje, tak tady to už je čtvrtá část. Hej, koně, proč tady chybí ta láva? Jasně, to je žebřík. Aha, já jsem to možná malinko ošulil. Ne, ploty. Teď jsem si všem těch plotů, ne, plav, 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 ne. Aha, přišel jsem o tu vodu, dobrý, no. A máme po vodě. Ne, zase jsem ten plot přeskočil, to snad není možný. Já ten plot neskočím, fakt. Dobrý. Teďka asi tady na ten blok, ne? Dobrý. Potek. To je tady moc daleko, to jsou tři kostky. Dobrý. No a poprvý. No jo, no. Kudy jsem byl tak daleko. Tady už ani mačkám shift. Tady ho zmáčknu a stejně to nepomůže. Aspoň, že to je rychlý. No, teď nemusím čekat půl hodiny. Ježišmarja, jsem se vlastně rozběh, ach jo. No rozběh, ale neskočil jsem. Kam ještě, že tady jsou ty postele, protože jinak bych se jí tady nagiloval. Je skákat to furt od začátku, to mě nebavilo, když už si vezmu, že jsem tady asi čtyřikrát umřel. Na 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 na. On začal chytat nervy, na na na. Ježíš Maria, jak jsem to mohl přeskočit, když jsem držel ten shift. Může to mi to někdo říct. Ne, na co tam je teda ten žebřík v tom případě. Stejně umřu. To je bez šance se tam dostat. Nedá se to ošulit? Dobře, nedá se to ošulit, zjistil jsem to. Ani jsem nedržel shift, asi jsem tam neskočil. Nebudu to pokoušet, budu to hrát poctivě. Vytečně jsem teďka dvakrát umřel. Kurňa, to jsem si říkal, jak mě to jde, a teďka skrýsnu tady. A mám jsem tady 3 minuty, v 11. Proč tady nemůžou být bloky? Proč tady musí být plotky, kurňa? Ježíš Maria, jak jsem to nemůžu skočit?
To určitě potom ty druhé mapě od Martina, jak tam viděl, jak jsem pofejil tempo, tak je to jsem určitě dal. No já nevím, jestli to je pro mě kuňa ta mapa. Ale asi ne, když tam psal, že jestli jsme dva. Nebo jestli si plánuje, že to dám do mulťáku, já fakt nevím, kuňa. Je to ještě dlouhý, že by tady to už byl konec? Pochybuju. Jak jsem to mohl z toho spadnout? Dobře. Já neříši, to občas toho spadnu, občas ne, kurňa, co to je za cheaty tady toto? Já mám jediný cheat, a to je tady ten. Jak to? Ty ten tady shift držel, teďka přísám, že jsem ten shift držel. Ještě jste tam možná i slyšeli, jak to cvaklo. Jo, pak si schválně podetávám těch zpráv, spočítám, kolikrát jsem tady umřel. Bude tak 20krát. Že než tady to skočím. Nebudu to pokoušet, už jsem tady. Když tady takhle uzdí ten potek, tak to zase tak těžký není. Že než tak zastaví ta zeď. Ach jo. Půjdem nahoru. To nemá cenu. Dlouho vyhořel, to nemá cenu. Lepší je takhle umřít. Je, tam je budiště. To jsem tam viděl. Nevím, nechám se překvapit. Ježíš Maria. Co to zase je tady toto? Proč to nemůžu skočit, kurňa, už jsem tam byl? Už jsem byl tamhle u zdi. A mám to natočený, takže vím, že jsem tam byl. Ne. Asi si se místo každého potu dám blok. A budu skákat na bloky, ne na poty. Já už tady ztrácím trpělivost. Já mám nervy jenom jedny. Tak, ať to nesmím posrat. Teďka, když ho posadu, tak se... posadu. Běž, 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 ne! Proč jsem tam nemohl skočit? Jo, už jsem tam byl. Zase to byl ten bug s tím, že když držím shift a už jsem na potu a chod, tak stejně z toho potu slezu. No, stejně jako teďka. Prostě to bylo vidět, jak jsem se tam už na tom potu zastavil, ale pak jsem sklouznul. Tak nevím, co to je za bugy tady toto. A lagy nemám. Mám 20 FPS, takže jako to je optimální pro mě. Navíc to stejně ani nastavený nemám, mohl bych mi třeba 40, ale nechci. 30 mi bohatě stačí. No mluvím, že toho videa to je optimální. No. Tady ten začátek už mi jde, tady pod ten třetí potek, to už mi jde. A ten čtvrtý, to už jsem se tam dostal asi jenom dvakrát. A ani jednou jsem se tam dostal nakonec. Jak jsem tomu přeskočil, když jsem držel ten shift do fuck off? Ale jako jo, zatím se mi ta mapa líbí. Teda až tady na ty poty. Říkám, nedělejte mi poty. A on mě sem dá ploty. Samozřejmě, může to být mapa vytvořená pro někoho jiný, hlavně to mohl poslat jenom jako dárek, nebo prostě to pro mě tvoření nebylo. Pane bože, nervy moje. Proč? To jsem ještě mám spat tady do lávy, to už byl hodně rozpaný. Proč jsem se nerozběh? Můžete mi to někdo říct, proč jsem se nerozběh? Další mapa, která bude na dva díly, já tuhle mapu chci dohrát, to je jistý. Tuhle mapu dohraju. Tak se mi líbí, a je to první, co mě takhle poslal, čili tu chci a podle mě je tady moje povinnost to dohrát. Já jsem si jenom vzpomněl. Ty vzkazy, co mě tak o to napíšete do toho e-mailu, tak... Ty když tak, pokud budete chtít, abych je dal třeba do popisku videa, nebo rovnou do videa i přečet, že si je někam napíšu, tak tam klidně napište.
Třeba jestli budete chtít něco vzkázat i ostatním mým fanouškům nebo tak, tak to prostě tam napište jako. A já s tím nemám problém. Jo, takže... No tak... Tady žádný vzkaz u té mapy nebyl, prostě mě jenom poslal odkaz, ale... To je jedno. I tak mu moc děkuju. Za krásnou mapu, u který už, která splňuje svůj účel, protože už se dost nervuju. Ne, prostě já ty ploty neumím. Prostě ploty mi nedělejte. Jestli chcete, abych někdy tu mapu dohrál, tak mi ploty nedělejte. Teď jsem se měl rozběchaný jednou, stejně jsem to nějak skočil. To jsou prostě bugy tady toto. Nějakou verzi to bylo dělaný, jestli to dělaný, bylo dělaný před 1.7. A to je byl před 1.7, když tam bylo to oranžový dřevo, to ne. Ježíš Maria, víc jsem ten mezerník mačkal, proč? No, a jsem tady, kde jsem byl předtím, a teďka to nesmím podívat. Jak to? Miles, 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 ne! Jak to, do prčíč, už jsem tam byl, už jsem tam mohl být dvakrát. To snad ne. Tam je ten pot asi schválně, aby se tam nedalo vylíst. Ježiš, to, když se nerozběhnu, tak to přece nemám šanci skočit. Možná jo, ale bez shiftu, já jsem zvyklý ten shift mačka. Stejně jsem ho zmáčkal, byl jsem už na potě a stejně jsem to přeskočil. Stejně jako teďka se zmáčkal mezelníka, zase mě to neskočil. Buď to mě to skočí moc, anebo vůbec. Ale v případě, kdy to skočí, jak chci, tak to je minimum. Tak hlavně se podívám. Dobře. Pochopil jsem. Počkám. Nemá cenu, rovnou se ji vyspím. Ještě nejde. Aspoň se trošku změnil ty zprávy, co tam jsou. Víš, místo furt, že jsem se pokusil právě právě tam, že můžu spát jenom v noci. Ať je taky trošku změna. A mě se mi líbí to budiště. Skysnu v tom. A někam schválně zkusím bez rozběhu. Dobře, fakt se nesmí mačkat ten shift. Ne, vylez, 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 to prčic. To není fér. Fakt se není mačkat ten shift, on to fakt možná bude bez rozběhu. A tady to fakt musí být s rozběhem, to jsem zjistil. Spin. Kámo, si schválně spočítám, kolik těch zpráv bude, jestli teda zvládnu spočítat vůbec. Jak to? Už jsem se rozbíhal. Říkám, tady jsou nějaký bugy, tady jsou nějaký nepříjemný bugy, který mě to tady ničej. A mě zabíjej. Říkám, proč tam nemůžou být normální bloky? Ne, oni tady musí být ploty. Na co ploty, ježišmarja, fakt kurňa. Co se stalo? Ne, nic se nestalo. Jo, dneska, jestli jsem to ještě neříkal, tak dneska máme... Neděle 20. července a je 3:15 odpoledne. Jo, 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 teďka to neposrát, dobrý. Teď teď si dám checkpoint. Konečně. No, 20, 10 minut jsem se pracoval jenom tady s tím. 10 minut dvě, tři části a 10 minut tady to, jedno. Tak jo. A bludiště. Počkejte, já něco zkusím. Odkud jsem přišel? Dobře? Aha, já už jsem se totálně ztratil? Už? OK.
Mohl by se teoreticky? Ne, tak tudy ne. Teoreticky myslím, že to mělo být někde tady tím směrem. Tudy taky ne. To zkoušíme tady. Jak jsem to dokázal? Byl nějaký rychlý. Za minutu a půl. Konec bludiště. Dlouho si hledal, co? Ani ne. Následuj torčky, OK. A tam vidím další skákačku. Je. Yeah. Osel. Já vlastně nemám tu many items. No tak mám tu many items, nemám Optify. Můžeš skákat. Je, yeah, to je to zvolení. Můžu skákat, překvapivě. A tady to mi půjde, tady nejsou ploty. To bych možná mohl mít i někde na podruhý, na potřetí. Na poprvé to asi ne, zas tak... To bych musel být nějaký cheater, což nejsem. Tady to se dá skočit, to je více jak 4 kostky, dobře, ale je to asi jedna dolů. Nedá se to skočit. A dobrý, tady to bude v pohodě, tohle mi nevadí, že to jsou takhle bloky. Horší jsou fakt ty ploty, doufám, že už tady nebudou. Je, ale to je hezký design, to mě připomíná to moje. Smrkový a břízový dřevo. To mi trošku připomíná ten můj design, co používám v nekonečné sérii. Rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, spadnu. Ach jo. A dobrý, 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 zatím nechytám nervy, tady mě to je ukradený u těch bloků, říkám ty ploty, to se fakt dokážu naštvat u plotu. Víte zmáčko Ečko, můžete mi to někdo říct? Ježíš Maria, já si nesmím mačkat ten shift. Momentík. Mám zajímavý telefon, já jsem vždycky na nádejšku. Momentík. Dobrý, telefon se nabíjí. Aspoň mám ty stopky trošku při ruce. Jo, máme skoro 24 minut, bez nějakých pár vteřin. Takže, nevím, zkusím dohrát tady to a pak to ještě tak rozdělím na dva díly. Pro mě to bude jenom vypnutí, zapnutí, nahrávání, takže jako, nebo to necháme. A já nervuju se fakt nechtěl mezi na těch 30 minut, to bych nechal jenom na sérii. Tak nervuju se, bych chtěl hrát třeba i díl. Jako, na to přijde zbytečný to rozdělovat. 30 minut, jako, s tím fakt problém nemám, jak to chodně hrál i ty hodinové díly, jako. Já mám ten render docela rychle. Posledně jsem natáčel ten baráček, jak jsem si stavil v té sérii a to bylo vlastně někde před hodinou, někde hodinu 10 to mělo. Tak vlastně jsem mi renderoval asi jenom 2 nebo 3 hodinky, takže jako s tím fakt problém nemám, já si vždycky zajdu už tak ven a mezi tím to je zrenderovaný. Musím jsem někde jinde na počítači, že mi to ani nijak nezalaguje, že se může být třeba klidně i na YouTube, se na něco dívat nebo poslouchat písničky. Čili jako já fakt s tím renderem zase takový problém nemám. Pane bože, tady na ten blok snad neskočím. Je to vůbec... Dá se to vůbec skočit? To někde 5 kostek. No. Dá se to skočit? Možná si si jeden bok na grif, ale kurde, tady byl podvod. A nejsem cheater. A ne, ještě chvilku tomu dám, a pak se vám však dám před to ještě jeden bok. A naopak zničím tamten. Doufám, že to nebude vadit. A budu muset tak udělat. Skočím úplně takhle. Nejde to prostě skočit. Omlouvám se. A zachovám to, takže tam dám nějakou cílu, tady, kde jsou cíly, tady. Já jsem mohl udělat někdy tady to. Omlouvám se, nechtěl jsem, ale... To se asi prostě nedá skočit, no mě, než tak potom někdo pošlete video odpověď, jak se to dá skočit, protože jako víte,
Pět kostek, protože jsem to dal na čtvrtou, na čtyři daleko jsem to teďka dal. Jo, takže prostě jako ono to nejde skočit pět kostek a jednu dolů, to není skočitelný, prostě to jsi asi přepočítal, jako fakt se ti za to omlouvám, že jsem to musel takhle udělat, ale prostě já se pak schválně ještě najdu. Já se pak najdu, jestli se dá skočit pět kostek a jedna dolů, že to je. Tam je vlastně mezera pěti kostek a jedna ještě dolů. Já se potom schválně najdu, jestli se to dá skočit. Schválně si to najdu, a fakt to ještě tak napíšu do popisku videa, jestli jsem uspěl nebo ne. No, prostě, ale jsem to skočil tak tak. Teď je vlastně tady to daleko. Sorry, fakt musím malinko upravovat. Ještě si uděláme takhle. Omlouvám se za to, je mi jasný, že mi tady potom asi nikdo žádnou mapu už nepošle, ale... To je jedno asi. No jako není mi to jedno, ale prostě jako za to už nějak trošku mý schopnosti, znervuju se, není tady to můj první díl, čili když tak to zkuste nějak trošku dávat podle mých možností, jo. Tady to je možná jenom pro fakt pro ty fanoušky parkouru, tady ta mapa. Že je to dlouhý a i docela těžký. Plotky, vystají to. Jak jsem si myslel, že to bude jednoduchý, když tady jsou bloky, tak prostě... Ne, některý si prostě fakt nedají skočit. A já už se asi úplně přehled, protože už neskáču ani tady to, co jsem předtím skákal na poprvý. Vybiju si zlost. Mně se vždycky ty slepice spíš připomínaly kachny. Já se nemůžu pomoct, mě to vždycky připomínalo kachnu. Když se na to podíváte, nohy to má spojený jako plovací brány. Fakt mě to připomínalo vždycky spíš kachnu, než slepici. Já se nemůžu pomoct. Tak tomu říkám takový trošku neutrální jménem Pepík. Vždycky Pepík. Logi? Velký logi? Dobrý. Hop. Rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, spadnu. Ach jo. No jako já jsem se fakt na to začátčení těšil. Jo, teďka v tuhle tu chvíli, co tady to natáčím, tak se mi právě nahrává na YouTube. Na YouTube je sedmý díl z nekonečné série, který se nahrává vlastně teďka předtím. Čili ten se mi teďka nahrává a... Jak to vypadá, můj dík se podám na notebook. A výborně, za 10 minut to bude nahraný. Čili já to potom počkám, ještě to chvilku nechám jako soukromý video a zveřejním to, až to bude v HD. Že chvilku tomu YouTube trvá, než to vždycky zpracuje do HD to video. Čili je vždycky to jenom ze začátku někde na těch 360. Čili já si potom počkám, až to bude do HD a teprve potom kliknu na zveřejnit. Teďka máme někde kolem třetí odpoledne, čili to by v HDčku mohlo být počítat tak někde kolem čtvrtý, půl, pátý nejdíl. To bude v tom HD. Výborně, tady je ten můj blok. Ne. Já když se tam dám blok a načítuju, tak prostě stejně to neskočí. Tady je vidět, že podvádět se nevyplácí. Stejně jsem to neskočil. Takže rozhodně dělejte stejnou chybu jako já, že se tam načítujete něco. To je něco a to totiž asi nepovede skočit. Já jsem se skočil a teď jsem to myslím skočil i dáma od toho, jak je na něm ta turčka. Aha. A tady se netrefím. Jo, trefil jsem se. Na poprvý. Juchu! To jsem vůbec nečekal, že se trefím.
Konec spí aspoň. Když už vychází měsíc, už ho vidím, kurňa, tak nekecej, že není noc. Výborně. Hodnej. Spíš. Ledy. A hodně je to pejru. Tady to jsou, myslím, ty ledy, co nikdy co nikdy nenostajou, ne? A co jsou až od 1/7? Jako je v těch horách. No, horách. Oni to jsou takový ty útvary z těch ledů. Ty spike se to, myslím, jmenuje. Kurňa, tady tu taky nejde skočit. A už nemůžu cheatovat. Už ne. Tam to bylo akorát jednou. Už přísahám, že nebudu cheatovat. No, výborně, že to jde. Vidíte? Všechno dají bez podvodu. A teď jsem měl strach, že to sjedu. Vůbec by mě to nepřekvapilo. I když jsem držel shift. Ty jo, teď jsem to dobrzdil na poslední chvíli. No to je všechno tak daleko, ty kosky, všechno to je 4 bloky daleko. A je to dokonce 5? Dobře já. To já jsem mám tak rád. Ty jo, a teďka měli jsme spadnout tady do ty díry mezi. Kolik to je? To je jedna koska, tak musím skočit takhle. Ne, už jsem byl nahoře, proč? Jo, jsem tam byl. A kurňa, když je to jenom jedna kostka nahoru. Jakoby jedna mezera a jedna nahoru. Tak to přece jde bez rozběhnutí. Tak jak jsem mohl spadnout? Chci se zmáčku moc brzo shift, to jsem mám z toho sjel. Dobře, teď mě praštil roh, ale chytnul jsem se. Málo jsem zase sjel. Shift je fakt dobrá věc. Dobře, teďka tady přece musí jít. Dobře, já jsem asi jenom moc brzo zmáčko shift. Jak to? Můžete mi říct, o co jsem se tam mohl praštit? Asi o ten glowstone. To 4 minut nahráno. A tady to dohraju, kurně. Ty, a tady to přece musím dát, sakra. Není možný, aby to nedal. To není zase tak těžký, pane bože. Jak to? Teď jsem ten šmač... Teď jsem přísahal, že jsem ten mezerník zmáčko. To prdele. Začal mluvit prostě. To už není dobrý, začal mluvit prostě. Tady to už mi jde, s tím už nemám problém. Není, že to je takhle daleko. Já... Teď jsem ten shift nezmáš, teď jsem ten shift zmáškáš na zemi. Jo, kurva, co to je? Říkám, v každý části mapy mám nějakou mám nějaký místo, kde se vždycky zaseknu. U těch plotů to byl ten čtvrtý plot. Momentík, někdo přišel? Tak já to, když tak dotočí někdy jindy, tak jo, tak zatím čau. Ahoj, ahoj lidi, zdraví vás Michal a vítám vás u pokračování mojí mapy ner... No, mojí mapy ne. Mapy od mýho fanouška Nervuju se a jdeme teda pokračovat. Jsem tam, kde jsem minule skončil a máme pořád dneska je pořád 20. července, neděle, ale není někdy kolem 12, nebo když jsem to točil, ale je 6:45 večer, tak já si pustím stop a jdeme pokračovat. Jsem přesně tam, kde jsem skončil a... Jo. A jdeme pokračovat se skákání. Dobře. Momentík, jenom se podívám, jestli se mi nahrává zvuk. Dobrý, zvuk se nahrává.
Dobře. Dobře. Konec, zase nejsem rozkákaný, teď si musím pořádně rozkákat, dobře. Dobře. Přejít. Dobře. Dobře. A teď se tady netrefím, už to vidím. Nejde tam přejít, nejde. Ne, já se tam netrefil. Máš se spat úplně dolů, sakra. Tak já si skončím u toho vchodu. Já nevím, kolik jsem předtím nahrál minut. Myslím, že to bude někde kolem 20. Takže teďka jdu pokračovat, jako. Tuhle tu mapu chci dohrát. Tak jo. Hop. Ježíš Maria, ne. Spadnu zase. Teď jsem neskočil, sakra. Proč jsem vlastně neskočil? No co jsem se teďka praštil? Jste to viděli, že jsem se musel něco praštit, protože to není možný. Tak jo. Jsem to nějak skočil, ani nevím jak. Kdyby se mi takhle povedlo těch dveří. Jo, trefit se do těch dveří, tak jsem zavodil. Tak jo. Dobře, jsem se takhle tady skočil, dobrý. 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 Teďka jednou. Jak to? Jak jsem to tam nemohl skočit, pane bože? Ty jo, tak teďka jsem to skočil dvakrát, ani nevím jak. Dobrý? Dobrý? Cože? Jako jednoduchý skok a já jsem ho nedal? What the fuck? Aha. Čekejte. Dobře, tady to jde najednou. A tady to už nejde najednou. To nevím, jak jsem předtím skočil. Ale dobrý, že jsem zjistil, že tady to jde najednou. A tady to radši budu skákat zvlášť. Tady to je jenom jedna kostka, čili to by nešlo. Tady to už nejde, kurňa. Tady ten úsek, ale když se dostanu ke dveřím, tak zase spadnu u dveří. Možná si se tam zase nedám blok. Ale ne. Zase jich musel stejně přepínat na tu menu item, a zase nevím, o co jsem se tam kurňa praštil nahoře. Až, jestli se tam dostanu, tak se tam podívám, o co se tam furt mlátím do hlavy. Jako není možné, že jsem se rozběhnul, skočil a v podstatě neskočil ani na první blok. Dobře. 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 Tak, ale kao, co se tady práská? Neby tady o to? A teď to není možné, že jsem se vám o to prašil, pane bože, když jsem tam na té kostce byl. Tady by měl být nějaký checkpoint, mě to nebaví skákat od začátku. Teď jsem se rozběh, ani nevím proč. Dobře, jsem se měl rozběhnout a zase jsem se nerozběh a to dělám přesně obráceně. Ne. Proč to vlastně skáču na dvakrát, jsem říkal, že tady to jde najednou. Dobře. Dobře. Výborně. Teď jsem se rozběh. Jak to? Teď zase nevím, proč jsem tam neskočil, protože tady je prasko, tam je ten debilní blok.
Dobře. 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 Pak jak skočit tam do těch dveří. Aspoň jsem spadl tam. Tak jsem to zase skočil nějak najednou, ani nevím jak. Můžete mi říct, když jsem se rozběh, to je to neskočil? Po co jsem se teďka mohl praštit, kurňa? Teď jsem to skočil na místě, já nevím vůbec proč. Čas mi přijde, že mám takový lagy, když skáču, při tom FPS se na stejno těch 30. Nevím, co to je. Ale přijde mi, že to mám takový trhání, když začínám skákat. O co? Bože, tam bylo jasně vidět, že jsem se tam praštil, že jsem vlastně skočil na místě. Tak já nevím, o co jsem zase mohl praštit. Chce mi to někdo říct? Chce mi to někdo říct, kurňa? Co jsem se mohl praštit? Tak teď jsem se že zahoučím do té škvíry tady, co je? Je totiž blok debilní, ale ten jsem se asi vždycky praštil. Dobře, už jsem tady. Předposlední skok mám tady to zase velká, teďka tady to poslední. Já tam neskočím prostě. Omlouvám se. A já tam prostě neskočím. Mluvám se, říkal jsem, že už nebudu čítovat, ale prostě to se nedá. Jako říkám, ještě nejsem v tom parkouru tak dobrý, no to asi nebude nikdy, ale toto je konec mapy, doufám, že se páčila. Autor Hileron N. Ohodnot 1 až 10, no tak jako, jestli to líbilo, chtěl vám tu desítku, teda se to dá jako nejvyšší skóre. No, ak byly chyby, tak se ospravedlňujem. No, to byly chyby nebyly, ani v té mapě nebyly chyby, kurňa. Momentík. Bylo tím jenom, že já neumím skákat, tak jsem musel čítovat, jo, takže se za to strašně moc omlouvám autorovi a i vám divákům, kteří jste na to museli koukat, prostě se vám za to omlouvám, ale bohužel nedalo se to jinak, ještě se furt lama v tom parku, no, prostě, já to asi budu vždycky, ale prostě, teďka jste viděli, co mě nejde, a když taky si někdo bude tvořit mapu, tak to ještě tak se s toho může poučit. Jako fakt se omlouvám, ta mapa byla fakt nádherná, určitě si to zahrajte a začně se fakt za to omlouvám, že jsem musel klečítovat, ale prostě, protože jsem to skákal 3 hodiny. Tak jo. Tak já se s váma loučím a teďka jdu natáčet nekonečnou sérii ještě. Budu stavět asi XP farmu na ty zombie, na ten zombie spawn, co jsem tam našel v prvním díle hnedka. Tak jo, tak zatím čau.